Tak, jdem Valkyriovi prokecnout, že tady jsou banditi. Tady si vyberete element. Já si teda vyberu oheň, ale můžete si vybrat taky vodu, vzduch nebo zemi. A já beru teda oheň. Tak a právě teď jsme se jakoby přepli do snového světa. Já vám o tom pak řeknu víc. Teď vypnu. Dčkem ho můžete znovu aktivovat. Tak a když zmáčknete D, tak jsou tady takový malý hajzlové, no spíš větší hajzlíci. No. Jako oni se dělají, oni jsou takový, tady prostě ve snovém světě, oni vylejzají z takových trhlin, které musíte pečetit. A tyhle patří zrovna k těm slabším, to se jako píšte, že tam budou i horší. Tak. Tady vezmeme druhé a máme peníze. Tohle tady nechám. A další truhle. Peníze. To tady, no, to si vemu. Teď se vydáme do katedrály, kde snad dokončíme úkol. Teď na schvál přepnu do snového světa, abyste viděli tu trhlinu. Pojď. Jsem se trefil tu. Tady můžete vidět tu trhlinu. A z ní vylejzají právě tady ty chapadláci. A jak já je nesnáším. A ještě tenhle kruh. Tady se rozpadne. Když se berete esenci, jak jsem říkal, vlastně tak vám přijá 5 bodů k specialitě. Tak a teď se vydáme do svaté hrobky. Já nemůžu natáčet moc dlouho, videa mají strašně velkou velikost a taky musím konvertovat do jiných formátů. A samozřejmě nebudu dělat jenom let's play na Kult, ale určitě i na další hry. Můžete se těšit třeba na Minecraft nebo na Call of Duty, taky nějaký multiplayery. No, samozřejmě toho bude i víc. Tak tady máme kus příběhu. Já jsem ho viděl několikrát, takže ho přeskočím. Musíme najít amulet Teokrata. Tak se pro něj vydáme. Tak, myslím, že by to mělo být tak. Jo. Ten mních vám vlastně přijde do toho amuletu nějakou schopnost. Jo, tady ty knížky, ty si strašně já rád čtu. Jsou dobrý. Půjdeme zpátky.